Tak, paní poslankyně, vaše dvě minuty. Děkuji, pane předsedo. Já jenom velice stručně. Je smutné, že po čtyřech letech v této Poslanecké sněmovně poslanec Parlamentu České republiky nerozlišuje mezi evropskou komisařkou a evropskou poslankyní. Navíc, když to dělá poslanec, který tak rád a tak často kritizuje Evropskou unii jako mezinárodní instituci, možná by bylo fajn prostřednictvím pana předsedy sněmovny Vondráška, kdybyste se, pane poslanče Bojko, trošku dovzdělal a zjistil si, jakou pozici má v Evropské unii paní komisařka Věra Jourová a jakou pozici má v Evropské unii paní evropská poslankyně Dita Ranzová, abyste si nemyslel, že jsou obě poslankyně.